že to nevzdám. A tak to je, doletím ke hvězdám, až kam to jde. Když hory doly přede mnou a bojů tisíc nad hlavou, Anna Kiketová. Až vítr bouře proti nám, tíhu nesem každej sám, nikdy to nevzdám. A tak to je. Krásný den, nebo dobrý večer všem, kteří jste si chtěli toto video. Vidíte moje malé improvizované studio, do kterého vás postupně budu provázet rokem 2019. Od ledna až do prosince. Neočekávejte toho zase nějaký zázrak. Jsou to jen trošku sepříděný a poskládaný vzpomínky na loňský rok. A cože nás čeká v lednu? Vrátíme se k mimořádné rodinné události z loňských Vánoc. Podíváme se, jak probíhalo lednové zatmění měsíce. Pogratulujeme oslavenkyni, které je vlastně věnovaný celý tento díl. A nakonec se v upoutávce jednoho filmu přesvědčíme, že běhat nemusí jen chlapi. Příjemno podívanou. Já vím, že jsme to měli teďka těžký, složitý. Už a já už můžeš. A chtěl bych si tě vzít, vezmej si mě. Jo. No já vím, že to bylo takový nic moc, ale tak. Jo. Akorát tam musíme do 27. jet, asi tě budu muset zmenšit, protože nevím, jestli bude asi velký, je velký, takže se budu muset, ale oni ho zmenší. Ale to zmenší. Pokud se ani má to, jako no, no, tak tam musíme zajet. Jo, a ještě jsem včera volal tvý babice, chtěl jsem tam dneska jet. Tak jsem musel přes telefon se zeptat, tak mi dala svolení a dala mi se zároveň. No, včera jsem fakt volal tvý babice a zeptal jsem se. No. No, tak to vidíte. Bude to se šťastným koncem? Já jen doufám, že nás nezapomenou pozvat na svatbu. Že? Kdo jsem vybíral témata do našeho mini rodinného seriálku? Nemohl jsem lednový díl věnovat nikomu jinému než Aničce. Máme ji tady. Gratulujeme a přejeme hodně štěstí, zdraví. No a malý raubíř Barča, ať netropí jenom samý hlouposti. Užívej si to.
Zatmění měsíce 21. ledna 2019 je na dlouhou dobu posledním úplným zatměním viditelným z naší republiky. Na další si počkáme více než 6 let. Úplné zatmění měsíce, kterému sem tam říkáme pro jeho rudou barvu krvavý měsíc, je poměrně vzácný úkaz. Sice jsme jej mohli vidět v létě 2018 i letos v lednu, ale pak máme až do září 2025 na českém území Šmitec. Tedy pokud nějaké území nedobudeme. Kultury napříč dějinami často považovaly události, jako je zatmění, za mimořádně důležité. Mimořádně krutí byly v Mezopotámii. Tam věřili, že měsíc je během zatmění pod útokem démonů, kteří se rozhodli zlikvidovat i jejich krále. Proto vybrali nějakého chudáka, který by dočasně předstíral, že je král, aby jej použili jako návnadu. Když zatmění skončilo, tak jej zabili. Jak vidíme, můžeme si dělat šouvky z jejich rituálů, ale díky tomu, že je zaznamenávali do svých kronik, máme podstatně lepší představu o dějinách. Datum a čas zatmění totiž umíme určit zpětně i do budoucnosti opravdu přesně. Přijde maminka a tatínek, pojď. Ne, ona tady zůstane. Jo? Jo. Ale ti to se špatně zavírá, tady je skolky. Je. Pojď. Než tátu uložíme, měli bychom mu splnit jeho poslední přání. Uběhnout maraton. Cože? Prosím. A jak to chceš udělat? Dáme si ho do batohu a poběžíme. Tak rozcvička. Jsi svobodnej? Mám tady dvě neprovdaný dcery. A mi nebuď trapná. Tři neprovdaný. Tebe nepočítám, že ti ten tvůj šikula udělal tři děti a do dneška tě nepožádal o ruku, to je tvůj problém. Kateřino, udělejte mi kávu, prosím, ano? Děkuji. Ty s ním spíš? Ne. Tak to říkej někomu jinému a ne svojí mámě. Vím vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat, jak chce. Tak se vsadíme. Když tě porazím, požádáš mi o ruku. Je-li to kopy, to platí to. Tak aby jsme do toho šlápli, jestli se chceš vdávat. A my, počkej. Přidej víc, zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje, když nemůže. Co děláš? Že chce se trochu spát, stačí vstát a prostě říct. Když nemůžeš, tak ty dej víc, zakřič prostě z plných plic, že to dáš, a to máš, že to dáš. Když nemůžeš, tak ty dej víc, zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje,
aby na ně nesvítilo. Nebo je to příjemný, nebo tam vedle kuchyni. Pojď sem tady ke mně, no, pojď. To můžete ještě posunout, tak jo. Jo. No, tady ty místa. Tak. Babička je úplně pojď.